Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa, já jsem Vojta a dneska tady máme video z našeho čundru, vlastně stejné už jsem natáčel loni. Ti z vás, kteří mě znají nějak blíže, tak ho viděli, ti z vás, kteří koukají na YouTube, ho neviděli, respektive viděli jenom jeho sestřihanou verzi. Každopádně nejsem tady sám, stejně tak jako jsem ani loni nebyl sám, mám tady sebou svého věrného přítele, Jindřicha Stránského. Již druhé společné dobrodružství samozřejmě. Ano, již druhé společné dobrodružství a právě vcházíme do velmi tajuplně vypadajícího podchodu, ale každopádně, teď jsme přijeli vlakem do Úštěka, já nevím, jestli mě teda vidíte, ale snad jo. A plánujeme za 2 dny dojít do Mšena. Do Mšena máme to přibližně 50 km, dneska bychom rádi spali na Zřícenině hradu, tak řekněme ve třetině naší cesty. Tak uvidíme, jak se nám to vydaří. Jdeme, já se vám budu postupně hlásit, postupně vám ukazovat záběry a tak. Teď další checkpoint, řekněme, další předběžný cíl je náměstí tady v Úštěku, takže my kráčíme hned tak je na začátku do mírného kopečka, teď jak jsme naložení zásobama, tak máme těžké batohy, ale postupně to budeme ujídat. Takže my jdeme, vy se koukejte, užijte si to a držte nám palce. Zatím ahoj. My už jsme teda pár, dejme tomu metrů, ono je to spíš tak 1,5 kilometru, ale zkrátka kousek za Úštěkem. Na náměstí jsme nakonec nešli, jak jsem vám sliboval, a to z prostého důvodu, protože by to byla v podstatě zacházka jenom kvůli náměstí a ne úplně krátká, takže na náměstí jsme se nakonec nevydali. Teď akorát jsme tady dávali pauzu, já jsem si trochu přeskládával batoh, abych měl pláštěnku nahoře, protože když se tak podíváme na oblohu, nevypadá to úplně nejlíp, asi zmoknem, myslíme si to, ale uvidíme. Každopádně teď jsme teda chvíli pili, přeskládávali si batoh a pokračujeme dál směr hrad Helfenburg. Teď ještě chvíli půjdeme po takové zpevněné cestě, ale pak už bychom měli opravdu zajít do lesu, jako lesů. Takže jo, my jdeme zase dál, jdeme si nahodit svých poctivých 20 kg na záda a vyrážíme směr Helfenburg a možná směr déšť, anebo Můtečem, to je druhá možnost. No nic, každopádně jdeme dál a snad tam dojdeme. A přesně tohle by se nám v noci ideálně nemělo stát, takže proto musíme i vzhledem k neúplně příznivému počasí naplánovat nějaké dobré spaní, tak uvidíme, co se nám podaří, ale tohle to by nemuselo dopadnout dobře a tohle nechceme. To je big no-no. Big no-no, přesně tak. No tak my pokračujeme dál. Takže my jsme právě dokráčeli na hrádek Helfenburg, nebo hrádek, on je to spíš hrad, tady nade mnou tady je věž. A jsme teda pěkně spocení, ale počasí se zatím drží, ale jdeme dál, uvidíme, možná zmoknem, možná nezmoknem. Každopádně máme za sebou teď nějakých 5,5 kilometru a zatím v krásném tempíčku, takže jdeme dál, dokud nám to šlape a přeje počasí. Golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Takže my jsme si kousek za Helfenburgem dali u takového pauzu na oběd, rovnou jsme nafiltrovali i vodu a ještě neseme 1 láhev špinavé vody, kterou asi přefiltrujeme večer, nebo uvidíme. Každopádně za chvíli bychom měli dorazit do nějaké vesničky, kde by snad měl být i signál. Tak se chceme podívat na předpověď a podle toho zvážíme, kam až dneska dojdeme. Ale zatím máme tempo, takže je to dobrý. No nic, my šlapeme dál. Teď půjdeme asi kousek do kopce, jak to bude těžší. Takže právě máme za sebou 10 kilometrů z našeho výletu.
teď akorát mi zavrněli, zavibrovali hodinky, že máme 10 kilometrů a teď před chvílí nám začalo pršet na chvíli a tak jako decentně. Tak jsme koukli na radar, řekli jsme, že asi bude pršet víc, tak jsme nandali pláštěnky. Měli jsme je tak 10 minut, začali jsme se totálně potit a ono mezi tím pršet přestalo, tak jsme je zase sundali a každou chvíli očekáváme, že začne pršet, aby jsme je mohli znova nandat. Každopádně na batozích jsme je nechali. A teď jsme tady akorát na krásné vyhlídce. No, kdyby tam nebyly ty stromy, bylo by to hezčí. Ale jako... Kdyby tam nebyly ty stromy, bylo by to hezčí, ale jde to. No každopádně už se dostáváme do té fakt hezké přírody, ale tady bychom se třeba vyspali. Tady mezi těmto a tímto stromem. No nic, takže my jdeme dál, pokračujeme dalších 10 kilometrů. Mějte se hezky a koukejte dál. Breeze left moving through me like a wildfire, like a wildfire. My jsme právě došli ke skalnímu útvaru Husa, který je tady kousek nade mnou, ale my tam nepůjdeme, protože přece jenom je to zase zacházka, byť malinká teda, ale nechce se nám tam šplhat a budeme pokračovat tímto směrem hezky dolů, kde by měl být přístřešek za chviličku. Tam bychom rádi dali nějakou takovou jakože delší, cejstvější pauzičku, protože nás docela bolejí nohy a pak bychom ještě rádi dneska dali přibližně 5 kilometrů, aby to zítra nebylo tolik, ale to ještě uvidíme. Každopádně jo, mám ho tady pořád sebou. Je tady. On je jako nemluvnej poslední pár kilometrů. Kdo by byl. Ale každopádně jo, pokračujeme dál tímto směrem, jdeme tam. Žádná husa nebude. Ale Žádná je tam husa nebude. namalovaná. Ale je tam namalovaná husa, přesně. Není to vidět, ale kdyby si chtěl udělat jako mini zakázku, tak vám ji ukáže. Jo, já vám ji možná vyfotím, dávám tam fotku, nebo vám ji ukážu. Každopádně jo, to uvidíte až za pár vteřin. Tak mě ten pardál nakonec přece jenom ukecal a jdu vám ukázat tady namalovanou husičku. Ale k té pravý opravdu nejdeme, ale šlo by se k ní také tudy. Ale nejdeme tam, každopádně tady aspoň teda namalovaná. Tak už jsme dorazili tady do přístřežku, jsme kousíček opravdu od té husy, jak jsem vám ukazoval před chvílí. Čeká nás ještě dneska tak 5,5 kilometru, tak teď si dáme jako pauzu delší, řekněme. Aktuálně máme 4:30 za chvíli, tak dáme tak 20 minut pauzu. Já si zuju na chvíli i boty a pak vyrazíme, ale ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc. Ty z vás, kteří třeba mají rádi recesi a mají rádi Járu Cimrmana, by mohla zajímat tahle cedulka, respektive tohle celé místečko, protože tohle je prosím pěkně místo, kde skonal 12.5.1921 český vědec Jára Cimrman, když se vracel z trhu v Mělníku ve svém automobilu, který byl údajně na vzduch a na vodu, a tady ten automobil měl explodovat v těchto místech a chudák Jára Cimrman tady měl dokončit svůj život. Ale každopádně takhle to tady vypadá, i ta husička tady je, takže tak. Jinak určitě se o tomhle místu dočtete víc, když ho budete hledat třeba na mapách, ale chtěl jsem vám ho ukázat. Takže tady zemřel 12.5.1921 Jára Cimrman.
Tak my už za sebou máme tedy dnešní putování, dnešní část výletu. Teď akorát jsme tady našli místečko, asi si to natáhneme mezi tímto stromem a támhletím stromem a tady vlastně budeme takhle ležet, jak mám ruku. Takže tady dáme plachtu. My jdeme teď postavit přístřešek, pak vám to ukážu, pak se asi najíme, ještě uvidíme, jestli budeme ohřívat fazole ve horké vodě nebo ne, to ještě každopádně uvidíte. No a pak asi prostě počilujeme, pokecáme a hlavně chceme nabrat síly na zítra, protože já jsem dneska toho naspal jen velmi málo a ještě mě zbudila bouřka, takže se mi nešlo úplně nejlíp, ale zítra dáme určitě větší kus a určitě půjdeme líp. Jindřich pokyvuje, tak je to dobrý. Tak už máme postaven přístřešek, Jindřich už tady začíná hodovat, já se k němu za malou chviličku přidám, každopádně máme to teda takhle, já vám to ukážu. To jsi vybral ale opravdu úžasné načasování. Pro záznam, že si nejdu sežrat jako ponožky. Nejde si sežrat ponožky, jenom si sundává boty, je to v pořádku všechno, nebojte se. Tady normálně mezi dvěma stromama na 2 ambuláky, stejný jak loni, ještě tady to trochu koukám, můžeme vypnout, ale jinak vevnitř je spousta místa, jako úplně parádní to bude, takže tady se vyspinkáme za mě na pohodu, ale teď jdeme papat tento pokrm, jaký máš ty? Tyto pokrmy 2. Velký luxus. Takže dobrou chuť a uvidíme se buď ještě večer nebo zítra, uvidíme. Zítra toho musíme ale fakt ujít docela hodně, takže my se jdeme posilnit a jdeme na to. Můžeš. Momentálně se zde nacházím v... Tak znovu, nový take. Momentálně se zde nacházím, ležím po tom, co jsme si dopřáli krásnou pozdní siestu a doplnili tak energii za pomocí fazolí různých druhů a přede mnou se naskýtá krásný pohled na malebnou krajinu českých končin. Hádám, že jsme v nějakým Kokořínsku, to je vedlejší, ale zkrátka ty stromy, něco na nich je tak famózní a oslovuje mě to. Ach ano, ten klid, který se nám nabízí zde mimo velkoměsto, je to něco opravdu úžasného. Hodné zamyšlení, že? Máš to tam. Takže my už jsme teda právě po večeři, teď tady vyleháváme důlek na místě, kde bychom chtěli spát, ale každopádně povečeřili jsme teda 3 fazole, je 3. Tamhle jsme je odložili. Tamhle jsme je odložili dál od stanu, aby tady... Takže co není pravda, až nás půjde zmlátit krakonožolí, tak bude vědět, jako kdo je viníkem. Ano, ale odložili jsme, aby nám sem nelítal hmyz. Každopádně, kolik jsme to dneska dali? 16,5? Něco takového? Myslím, že 16,5. No a teď už tady jen tak počilujeme, popovídáme, mám 27,5 tisíc kroků, tyjo. Teď tady počilujeme, popovídáme, no a asi půjdeme brzo spát, říkám, teď je nějakých 8 večer, no, tak podle mě tak jako do 10 jdem spát. A zítra nás čeká nejdelší úsek cesty, no. Cože? Jindřich je unavený, on to tady zalomil. Jindřich byl včera na koncertě. Jindřich byl den předtím ještě taky na nějakých makačkách, takže Jindřich si jel pod stan zdřímnout, víte. Jel si zdřímnout, přesně. A to mě ještě překecávalo, ať jdeme dál. Tak mě jakmile vyhasne motor, tak už ho nezažehnu, no. No. Jsem už starý. No nic, takže my jdeme odpočívat, povídat a já se vám ozvu asi ráno, nebo leda, že bychom se večer třeba šli projít, ale na to asi neukecám, jak loni. Vůbec. Ale tam nad námi je hezký kopeček, takovej malej. No tak jo, tak já sám asi ozvu ráno, až si budu dělat čajík, ale Dobrou noc. přesně, dobrou noc, my jdem asi pomalu prostě odpočívat, klábosit a tak. Tak jo, mějte se hezky, koukejte dál a zatím ahoj a dobrou noc.